Vážení, opět vás vítám. Vrátil se nám ztracený syn Michal Suchánek a dáme si s ním Boomer Gaming. A aby to nebylo málo, tak já jsem si dneska s sebou vzal ještě dalšího boomera, a to je kolega streamer Arcade Bulls, a.k.a. herní Bake. Čau. Nikdo ti neříkne jinak než Bake, jo? Já si přijdu, ty vole, když jsem s rodičema na výletu, ty vole. A zadním se radle, ty vole, žigulíka, jedeme do Bulharska, ty vole, a já zase sedím uprostřed. Jugoslávie. No. Já se klidně zkompaktním, jestli chceš. No. Ale Michale, připrav se, dneska se budeš bavit. Jo. No, my tě tady s Bakem zmastíme, úplně oba dva tě seřežeme. Se nemůžeš dočkat. No, jako někdo nezmastil tady v tom. My tady máme připravenou hru, která se jmenuje Gang Beast. Je to pro 3 hráče. Ty si na začátku můžeš vybrat, jak budeš vypadat. Pamatuješ si, jak jsme hrali Mortal Kombat? Pamatuju. Tohle je jako Mortal Kombat, ale je to úplně debil. Říkal, jestli ti bude líbit právě. Já tě otáhnu. Co je cíl? Hele, víš vůbec, jako, co ne, máme dělat? Jako, ne, co je cíle? Já jsem ten červený. Jak já mám dělat? No, já tě mám schodit dolů, že jo? Se cíl je být poslední, dělá, jako naživu. A jak já nechci. No prostě, já tě zahodím ven igelitku. Jak se s tou mám dostal? Dělej, bouchni ho tady tím levým. Já nevím, jsi mi neřekl, ale... On je kompetitivní hrozně. Vůbec ne. Neumí prohrávat. Já ti dám dobu hájení teda. Ale mě klidně... Já jsem spadl, aniž by mě kdokoliv musel chytat, ale, takže... Ať mě klidně schodí, ale když mi předtím neřeknete, vy jste se na mě úplně vys***sím, abyste mi řekli, co mám třeba mačkat, nebo co mám dělat. To už je tvoje první rodeo tady, ne? Jsi hrál tady, jsme čekali. To je všechno furt stejný. Já jsem propadl vnitř. No, hele, tady máš pravý hák. Jo. No hele, teď jsem levej to zjistil, že se tady boxuje. Jo, máš pravý hák, levej hák, pak můžeš takhle zvedat ruce nahoru, jakože... Něčím se hopsá, jo, a Ačkem hopsáš. Ačkem hopsáš, ale musíš ho podržet a pustit, jo, aby skočil. A tím, čím ho chytáš? Pane policajt, nechte mě, co mu děláš, vole? Já nevím, Brutalita, policajní brutalita. Nech hobe. Policajní brutalita. Já jsem tady předtím. Tak jako prohodit sklem, srajel dochtil 8 pater. Pojď sem, vole. Nebudeš mátit bejčka, říkám ti. Fízle z k***a, ty vole. Chápeš to, co? Ty králi, chápeš. Placený z našich daní. Zaplacený, ty vole. Já takhle silek si, mě se k té hře vůbec nehodíš. Já bych řekl, že musíš dát úplně jiný hry než tohle. Pojď sem, vole, pojď sem. Co stereotypizuješ lidi, vole? Fízle. Přesně, vole, hážíš ho do pytle, vole. Buď mě, ne? Držím ho, zmaď ho. Já jsem bojoval za Bejkovo práva, vole, on mě drží. Hodíme ho pod metro, ne? Tak to si děláš, počkej, dobrý, počkej, já jsem ti pomáhal, ty vole. To bylo nevyhnutelný, pane Andersne. Pane Andersne! No p***a, neskočit! Já tě vezmu, ty, já vezmu ten kužel. No, tak já jsem asi, vole, pane Andersne, vole. Ten kužel, setáhnu tě, ty vole. Pane polica, pomoc! Jako tam pláze, ne? Tak čus, to nevídeš. Já jsem to zkoušel a nejde vylíst, ty vole, jako ne, dát to asi. Ne, ale jít, blbý to. To je brown. No. Pojď, já ti pomůžu, pojď. Jej. Já. To není, to není puš. Chytni ho za hlavu, ty vole, vytáhni ho nahoru za ty vlasy. Jo, dobře, pojď. Dělej, pojď. Na s*** vole. Já nebudu volat, já se s tebou spojím. Tě vezmu o tu klimatizaci, ty vole. Kam si myslíš, že jdeš, kam si myslíš? Složí do toho vytráku. Magi. Hej! Vítěz, vole! Mamo, vole! Ale on nemá kalhoty, to je v pohodě, vole. Hele, ten můj týpek, ten dělá věci. Vy se dva perou, vole, Suchánek se točí, vole. Jsi vyhrál? Já to vím. Jsi dobrý, prostě. To je špatný. Tak počkej, tak já to vezmu jako to, jo. Já to vezmu. Nechte mě bejt, já jsem akademik, vole, já jsem, nejsem bojovník, já jsem... Já se budu držet, ty vole, p***tě, ty vole. Co děláš, ty vole? Ne? Ne? Ty dám rohy, počkej, ty vole. No to sám není možný, tohle to. Dámy a pánové,
Vítězem je Michal Suchánek, vole, my dva gameři jsme se tady nechali zmlátit od nějakého zrzavého policajta malýho.